Vítám vás u další naší online hodiny. Co pak je to za mnou za čáry? Viděli jste někdy takové čáry? Tak to nejsou čáry, to je graf. A my se dnes budeme bavit o grafu přímé úměrnosti. Tak, opět začneme s panem učitelem. Tak, pan učitel nám dává úkol, abychom sestrojili graf závislosti cen žvýkaček na jejich počtu. Tak, a to asi si budeme muset k tomu nejdříve něco nastudovat. Tak, my už známe přímou úměrnost. Já tady jenom zopakuji, že přímá úměrnost je závislost jedné proměnné na druhé proměnné, a sice taková, že když se jedna proměnná zvětší třeba 8krát, tak ta druhá proměnná se zvětší taktéž 8krát. Nebo když se zmenší jedna proměnná 4krát, druhá se zmenší taktéž 4krát. Tak a pak říkáme, že ta proměnná y je přímoúměrná proměnné x. Tak to jenom na připomenutí, jinak si můžete podívat na video o přímé úměrnosti, pokud jste si to ještě nezapamatovali. Takže pojďme na takovýto příklad a pomocí tohoto příkladu zkusíme sestrojit ten graf. Takže sestrojte graf závislosti ceny žvýkaček na jejich počtu, stojí-li jedna žvýkačka 5 korun. Takže máme zde proměnou x, což je počet žvýkaček, a pak zde máme cenu žvýkaček, tak to je proměna y, a ta závisí právě na tom počtu těch žvýkaček. Takže my si sestavíme takovouto tabulku. Do prvního řádku tabulky si dáme hodnoty proměnné x, to znamená počet žvýkaček. Tak si tam dáme hodnoty 1, 2, 3, 4, 5, 6, po 6 žvýkaček. Tak a jak to teď bude s cenou žvýkaček? No tak jedna žvýkačka stojí 5 korun, takže pro jednu žvýkačku bude cena 5 korun, pro dvě žvýkačky bude 2x 5 korun, pro tři 3x 5, výborně, takže 5, 10, 15, 20, 25, 30 korun. Pro 8 žvýkaček by to bylo, správně slyším, 8x 5 a to je 40 korun. Tak, teď si sestrojíme souřadnou soustavu, pravouhlou souřadnou soustavu o xy. Takže potřebujeme k tomu dvě kolmé osy. Vodorovnou osu si označíme x, svislou y. Vodorovnou x, svislou y. Průsečík je ten počátek a tady je pravý úhel. Tak, teď je potřeba si nanést na ty dvě osy vhodné měřítko, takže se podíváme, že proměnná x nabývá hodnot 1 až 6, takže tady si potřebuji nastavit také měřítko, abych měl hodnoty až po 6, tak třeba takto. Ale na osu y budu nášet hodnoty až po 30, takže musím si nějak rozvrhnout tuto velikost té úsečky na 30 dílku, tak já půjdu třeba po 5. No a teď budeme vynášet jednotlivé body, které mají souřadnice 1, 5, do té souřadné soustavy. Takže 1, 5, to znamená 1 je na ose x, na ose x je 1, na ose y je 5. Tak stejným způsobem teď naneseme i zbylé další body. Takže 2, 10, 3, 15, 4, 20, 5, 25, 6, 30. No a když se podíváte a vzali bychom pravítko, tak můžeme je teď spojit, ty body, a všechny body nám budou ležet na přímce. Takže můžeme teď tady nějakým způsobem to sformulovat. Takže pro přímou úměrnost nám platí, že proměna y závisí na proměnné x vztahem y rovná se k krát x, kde k je koeficient přímé úměrnosti. Je to nějaké číslo, které musí být větší než 0. Takže pokud bychom se teď podívali, jak může vypadat graf přímé úměrnosti, tak všechny body toho grafu nám leží na přímce, která prochází počátkem. A všimněte si, její tvar jsme schopni vyčíst, a sice, že v bodě 1 na ose x si odečteme hodnotu proměnné y a tady ta hodnota nám udává ten koeficient k.
takže v tomto případě 5x. Tak můžeme si ještě ukázat, jak by se měnilo, když budeme měnit hodnotu toho koeficientu k, takže podívejte se, jak narůstá tady v té dolní části y rovná se 4x, teď je to 5x, jo, tady to mám, tady si všímejte, jo, teď je 9, 10. Všimněte si, jak ta přímka, čím bude to k větší, tím bude blíž ose y, teď čím bude menší, tím bude blíž ose x. Všimněte si, čím bude menší to k, tím bude blíž ose x. A naopak zase, když začnu zvětšovat k, tak se přibližuje víc té ose y. Tak tady to teď vidíte. Takže můžeme jenom si z toho vytáhnout dva nějaké příklady. Tak budeme mít y rovná se 0,2 desetiny krát x. Takže pokud bychom si sestrojili tabulku, tak můžeme vyzkoušet pro hodnotu x1, tak 1 krát 0,2 je 0,2 desetiny. Pro hodnotu 2, 2 krát 0,2 je 0,4 desetiny. A tak dál. Pro pětku 5 krát 0,2 je 1. No a pokud bychom ty body zase vynesli do grafu, tak ten graf bude vypadat v této podobě. Takže ty puntíky, to jsou ty body, které my tady máme v té tabulce. No a toto je ta spojnice, ta přímka, která nám je spojí. Pokud bychom si vzali ještě druhý předpis, y rovná se 2x, sestrojili si opět tabulku, tak pro 1 hodnotu proměnné x1, 1 krát 2 jsou 2. Pro hodnotu 2 proměnné x, 2 krát 2 jsou 4 a tak dál. Pokud sestrojíme graf, tak všimněte si, ten graf je blíž té ose y. Ale to jsme si říkali, čím bude koeficient k větší, tím víc ta přímka bude blíž té ose y. Takže když by k bylo 5, tak budeme mít už tímto směrem, když by bylo 10, tak by procházelo tady desítkou a tak dále. Takže by byl čím dál tím blíž té ose y. Tak, no a to je všechno. Takže můžeme jenom shrnout. Přímou úměrnost můžeme vyjádřit vzorcem y rovná se kx, kde y je vlastně proměnná, která přímo úměrně závisí na proměnné x a k je koeficient přímé úměrnosti, přičemž musí být větší než 0. No a grafem takovéto přímé úměrnosti je přímka a všechny body grafu leží tady na té přímce, která prochází počátkem. Tak, no a to by bylo vše, takže teď už bychom asi dovedli panu učiteli odpovědět. Takže jak by mohl vypadat takový graf, když jedna žvíkačka stojí 5 korun? Tak, takže pro jednu žvíkačku je to 5 korun, pro dvě žvíkačky 10, pro tři 15 a tak dále. Takže takto bychom ten graf sestrojili. Tak, samozřejmě, když se podíváte na ten graf, tak bychom mohli říct, že tento graf úplně správně není, protože pro hodnotu jedné žvíkačky bychom měli mít 5 korun. Pro dvě by to mělo být 10 korun. Takže ten graf by měl být nepatrně více sklopený, jsme na blíže té ose x. Každopádně takovýto nějaký graf by to měl být, ale tento graf úplně správně není. Takže ten, kdo nám ho tady nakreslil na tabuli, tak ho správně nemá. Zřejmě se asi podíval a vypadá to, že tady má nějakých 7 korun. To by byl graf pro cenu žvíkačky 7 korun. Takže bychom to tady museli škrtnout a napsat 7 korun. Tak. To by bylo vše k tomu, takže ano, teď už nám pan učitel říká, že jsme to správně odpověděli, že je to pro 7 korun za jednu žvíkačku. Tak, já už jenom uvedu tady zdroje, ze kterých jsem čerpal. Nezapomínejte, že další videa najdete na této adrese, anebo si přímo nastavte odběr tohoto kanálu a žádné video už vám neuteče. Tak. To by bylo vše tady k té části a příště se uvidíme u dalšího videa, a sice grafu nepřímé úměrnosti. Mějte se pěkně a naschledanou.